Čau, Windows nám představil nový novinky, co nás čekají ve Windows 11 a my si je tady dneska všechny proberem, protože už je někdo z vás možná na svým zařízení má. Jdem se na to podívat. Microsoft teď představil velký update pro Windows 11 a týká se to spoustu aplikací, které na denní bázi používáte. Ať už je to malování, klasické prohlížení Windowsu, foto aplikace, a tak podobně. Všechno si projdeme, protože teď zvyšla vyšla nová verze pro Windows 11, možná už ji někdo z vás nám, možná ne. Pokud ji chcete mít co nejdřív, jděte do nastavení Windows Update a zaškrtněte si, že updatey chcete mít co nejdřív a máte jistotu, že vám tenhle ten update přijde dřív než v listopadu. A co je vlastně všechno novýho? Jak už jsem zmiňoval, možná Microsoft se teď zaměřil hodně na AI, umělou inteligenci a spoustu věcí, které ve Windows 11 budou, budou právě poháněny pomocí umělé inteligence. První asi největší věc, kterou tady máme, tak je Windows Copilot a tohle je vlastně něco, co dřív byla Cortana na Windows 10, než ji Microsoft vypnul. Copilot bude váš takový chat GPT, s kterým se můžete bavit a ptát se ho na nějaký otázky a tak podobně a bude integrovaný přímo no do Windowsu. Doteď to bylo vlastně pouze v prohlížeči Edge přes Bing, kde jste se v Bingu mohli taky bavit, ptát se na různé věci a tak podobně pracovat s tím, využívat to do školy, do práce podobně, tak teď už to budete nově moc využívat přímo v systému. Jenom tím, že vám vyjede taková lišta z pravé strany a můžete psát a ptát se, na co přesně potřebujete. A bude vám odpovídat umělá inteligence. Můžete mu taky psát, i pokud chcete změnit nějaké nastavení ve Windowsu, takže mu jednoduše můžete napsat třeba vypni mi spořič obrazovky a on vám ho vypne a nemusíte lézt do nastavení. Což je super věc. Další aplikace, která pro nás chystá velmi zajímavý změně aplikace malování. A to jsem čekal, že bude taká aplikace, kterou Microsoft prostě nechá. Basic, pohoda, nepotřebuje nic, ale Microsoft do ní přines nový funkce a tentokrát podporuje vrstvy, takže se z toho stává takový jednodušší Photoshop a budete moct využívat i průhlednost těch vrstev a podobně. Taky právě můžete nově jedním klikem odstranit z fotky pozadí a rovnou mít takhle právě průhlednou fotku, PNG, který pak můžete použít na cokoliv. Takže to není vůbec špatná funkce. Novinka tam bude taky zvaná Paint Co-Creator a tohle bude možnost vygenerovat obrázky pomocí umělé inteligence. Zatím ze začátku dostanete 50 kreditů, abyste si mohli generovat, co chcete a vypadá to, že v budoucnu ta generace v obrázků bude placená, takže to vypadá, že si budete muset dokupovat kredity, za který potom můžete generovat obrázky přímo v tom malování. Ale zatím by to mělo být zdarma a dostupný v této testovací fázi, než se to jako dostane ke všem uživatelům, pak se to možná Poplachy. A Jusuf mehdy řekl, že po vygeneraci obrázku můžete potom využít další nástroje, který aplikace malování nabízí, a zlepšit si tak váš obrázek, který jste vytvořili skrz vrstvy a podobně. Takže taková jako lepší změna pro malování. Změny se taky dotknou aplikace výstřižky, která teď bude mnohem a mnohem chytřejší a konečně přidají funkce, které mě hrozně chybily. Když teď konc něco vyskrínujete, tak si přímo z toho obrázku budete moct skopírovat text. Takže to bude fungovat stejně jako na iOS, pokud vyberete text na nějaký fotce, tak ho prostě skopírujete, vyberete a můžete ho použít. A to nově nás teď konc bude čekat i v aplikaci výstřižky a tohle je za mě super věc, která ve Windowsu prostě chyběla. A to je vlastně jediná funkce nová. Aplikace fotky se taky dotknou nějaký změny a zase to bude zaměřený malinko na umělou inteligenci a nově si budete moct teď konc rozmazat pozadí nějaký fotky, takže když máte třeba nějaký vaše selfiečko, můžete pomocí jednoho tlačítka a slideru upravit to, jak pozadí za váma bude rozmazaný, takže to je něco, co taky funguje na iOS, Androidu jako portrétová fotografie, tak tohle teď Nově nově budete moct udělat v aplikaci fotky. Co mě docela překvapilo, jsem zjistil nedávno, že aplikace fotky nabízí propojení třeba s iCloudem, že vy si můžete přímo joinout jako tu aplikaci s iCloudem a máte všechny fotky ve fotkách aplikaci na Windowsu. Hrozně cool, vůbec jsem ji nevyužíval, ale tohle se mi docela líbí. Microsoft taky chystá přidat do tohohle updateu nějakou upravenou backup aplikaci na zálohování vašeho počítače, takže si můžete vytvořit bot obnovy, což vám může pomoct, když chcete právě migrovat na nový počítač anebo změnit nějaký Nastavení, který jste omylem nastavili, jak se vrátíte zpátky a tak podobně, měla by to být prostě zlepšená aplikace. Taky by zde měla být podpora pro pásky, takže nějaká aplikace, kam si budete moct ukládat vaše hesla a tak podobně a budete se skrz ní moct při přihlašovat i na nějakých služby. Někdy vás Windows se vyžádá o ten váš pin tří místej, anebo třeba na skenování v obliče, anebo čtečku prstů, jestli to máte v notebooku, tak teď konc nově tohleto Prej budete moct využívat i právě na nějakých službách a aplikacích, kam se přihlašujete a Nemusíte psát přihlašovací údaje, ale můžete se přihlásit přes to, co je uložený ve Windowsu. Jenom to potvrdit jedním z těchto potvrzovacích řešení. Zprávce souboru se taky dotkne malinký změny a čeká nás malinký redesign do moderního luku. Takže teď File Explorer neboli správce souboru vypadá o trošičku líp a modernější. Jsou tam nějaké menší změny, můžeme vidět nějaké větší náhledy doporučených soubory, který můžete odevřít. Tohle jsou funkce, které já většinou vypínám, protože mi to nedoporučí to, co přesně potřebuje. Potřebu a je mi to nějak jako jedno, prostě rychle si nakliknu do složky, kterou potřebu, anebo prostě používám Total Commander, na který čekejte brzo video. Ale zprávce souborů bude konc modernější a hezčí, jako je jednodušší, což se mi osobně hodně líbí. Pro hráče je tady taky nějaká změna. V nastavení Windowsu teď byste měli vidět všechny vaše RGB světýlka, který máte v počítači. Takže pokud máte třeba grafickou kartu, větráky v počítači nebo klávesnici, myš, která má RGB a můžete je to RGB upravovat přes externí aplikaci, třeba od Razeru, IQ a tak podobně. Tak nově Windows chce, aby tohle všechno bylo integrované v nastavení Windowsu a nemuseli byste potřebovat externí aplikaci třetí strany na úpravu toho RGB. Takže si vaše RGB osvětlení, v čemkoliv na vašem počítači budete moct upravit přímo v nastavení Windowsu. A tohle taky není špatný, když si vemem, že třeba aplikace IQ má z nějakého důvodu skoro 2 GB a je absolutně nepoužitelná. Pak jsou tam nějaké jako menší novinky pro IT adminy a vývojáře, takže to tady asi zmiňovat nebudem, ale kdybyste chtěli, tak v popisu samozřejmě budete mít zdroj z toho, kde jsem čerpal a můžete se na to podívat. Jak jsem říkal, tenhle ten update můžete mít a nemusíte, pokud ho chcete mít, ale co nejdřív, jděte do nastavení Windows Update a zaškrtněte si, že tyhle ty updaty chcete dostávat co nejdřív. Pokud jste Windows Insider, tak předpokládám, že už tyhle ty updaty máte, ale my jako normální uživatelé, který nemáme Insider roz, roz nastavení ve Windowsu, tak si musíme ještě počkat, ale teď konc už to to probíhá ten rollout probíhá postupně, takže váš možnou může mít, já ho mít nemusím a tak podobně, ale brzo by se měl objevit u všech v počítači. Takže jestli to chcete mít co nejdřív, zaškrtněte to v nastavení a dostanete nový update. Já se myslím, že tohle je velmi pozitivní změna pro Windows, už to vypadá, že to je takový moderní operační systém, už, se sem dostává jako, jako zajímavý feature, kterými tady chyběly a nemám s žádnou z nich, kterou představili nějak jako velký problém. Přijdou mi velmi fajn. Takže já si myslím, že jsme si tohle takhle všechno prošli. Informace, kterou vám chci říct na konec videa, je je to, že jsem na Hero Hero vydal další exkluzivní video, kde probádávám zmínky o UFO v historii lidstva, takže jsou tam nějaký zmínky o sumérech a tak podobně, takže jestli chcete tohle video vidět, najdete ho na mém Hero Hero, kde je exkluzivně má asi přes 20 minut, takže nějaký content tam máte a plánuju pro vás ještě další takovýhle zajímavý videa, který byste chtěli vidět, takže na mém Hero Hero najdete odkazy dole v popisu videa. My se uvidíme příště u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. Díky za vaši podporu, díky za to, že sledujete, už se blížíme k 4 tisícům odběratelů, jsme fakt blízko. Dej odběry, jestli ho ještě nemáš. Děkuji za podporu. Uvidíme se příště. Čekni G2, kde si koupíš velmi velmi za velmi peníze. A zatím číko.